Dějiny válečnictví, největší bitvy historie. Část 30. V minulé části jsem ve stručnosti přiblížil osudy jednoho z největších světových válečníků všech dob, Napoleona Bonaparta. Tím, kdo byl vlastně příčinou pádu tohoto velikána, byl generál carského ruského impéria Kutuzov. A tak se nyní podívejme na tohoto generála podrobněji, i když opět pouze ve zkratce. Michail Ilarionovič, kníže Golniščev Kutuzov Smolenský, jak znělo celé jeho jméno, se narodil 16. září roku 1747. Toto datum je uvedeno podle současného kalendáře, neboť v Rusku se v této době ještě používal kalendář Juliánský, Tudíž, abych vám nepůsobil zmatek v letopočtech, uvádím data podle současného kalendáře. Kutozov zemřel 28. dubna roku 1813 v Boleslavěci ve Slesku, v dnešním Polsku, ve věku 67 let. Zajímavostí je, že donedávna byl považován rok jeho narození 1745, který je též uveden na jeho náhrobku. Ale údaje z celé řady formulářů z let 1769 až 1791, ale i po studiu jeho osobních dopisů, vyšlo najevo, že skutečný rok narození generála Kutuzova je rokem 1747. Tak to jenom jako zajímavost, že i u známých a slavných osobností historie, Existují rozpory v date. Otec Kutuzova vyučoval na šlechtické důstojnické škole a mladý Kutuzov tam automaticky nastoupil. Byl vynikajícím studentem a velmi rychle získal nižší podůstojnickou hodnost s právem státního žoldu. Po absolvování nastoupil na vysokou důstojnickou školu a v roce 1716 zakončil s hodností inženýra Praporčíka ale na škole zůstal a působil jako využu, vyučující matematiky. V roce 1762 byl jmenován velitelem astrachaňského pěchovního pluku, kterému v té době velel další významný ruský vojevůdce, teda celé té armádě astrachaňské, Aleksandr Vasilijevič Suvorov. Právě ten, který se proslavil výrokem těžko na cvičišti, lehko na bojišti. Tedy Suvorov to říkal. Kutuzov pak velel od roku 1764 v Polsku menším vojenským oddílům, zasahujícím proti polskému tehdejšímu odboji. Kutuzov pak získal obrovské vojenské a vojevůcovské znalosti během rusko-tureckých válek ve druhé polovině 18. století. Konkrétně tato válka probíhala mezi lety 1768 až 1774 kdy se jako důstojník zúčastnil bitev u Riabé, Mohily a Kahulu. V roce 1771 byl povýšen na podplukovníka. V červenci roku 1774 byl během bojů u vsi Šumy, dnes se jmenuje Kutuzovka, těžce raněn, a to už jako velitel praporu. Kulka mu prorazila levý spánek a vylétla u pravého oka. Na následky tohoto zranění trvale na pravé oko oslepl a byla vidět i veliká jizva. Přes toto zranění dotáhl bitvu do vítězného konce a za to její carevna vyznamenala vojenským řádem svatého Jiří 4. třídy a odeslala na léčení do zahraničí, které Kutuzov využil k dalšímu vojenskému vzdělávání. Z léčení se roku 1776 vrátil do Ruska. Postupně vedl několika jednotkám a byl povyšován. Za úspěšné potlačení protiruského povstání na Krymu v roce 1784 dostal hodnost generálmajora. V roce 1787 začala další válka s nepoučitelnou osmanskou říší a Kutuzov svedl z Turky několik vítězných bytek. V létě roku 1788 se se svým armádním sborem zúčastnil obléhání Turky obsazeného města, pevnosti Očikava. A zde byl v srpnu po druhé těžce zraněn a zase do hlavy. Tentokrát mu kulka prorazila tvář a vyšla zátylkem. A Kutuzov jako zázrakem opět přežil a po vyléčení v roce 1789 převzal velení samostatného sboru, se kterým porazil Turky a obsadil město Ackermann. A bojoval i v několika dalších bitvách ve směs vítězný. V prosinci roku 1790 se vyznamená při útoku a dobití Izmailu, kde velel koloně jdoucí na přímou steč pevnosti. Velitel, vrchní velitel ruských vojsk, generál Suvorov, o něm napsal do Moskvy toto. Ukazuje osobní příklad statečnosti a neohroženosti. Pod těžkou palbou nepřítele překonal veškeré překážky, překonal palisádu, předešel proti akci Turků, rychle vystoupal na zdi pevnosti, Dobyl baštu a mnoho baterií. Generál Kutuzov útočil na mém levém křídle, ale byl mou pravou rukou. Za to byl povýšen na generál poručíka a stal se velitelem této pevnosti, přičemž odrazil opět několik pokusů Turků o znovu dobití pevnosti. Poté, bylo to 16. června roku 1791, neočekávaným útokem rozprášil mnohem silnější vojsko o. 23 tisících mužů u Babadagu a v roce 1791 způsobil zdracující porážku Turků v bitvě u Macinu. V roce 1792 se Kutuzov zúčastnil polsko-ruské války. Opět vyhrál několik bitev. A v roce 1795 byl jmenován velitelem všech vojsk a loďstva a pevností ve Finsku, tehdy ovládané Ruskem. Zároveň na požádání se stal ředitelem pozemního šlechtického kadeckého sboru v Sankt Petersburgu, kde vyučoval mnoho pozdějších skvělých ruských velitelů. Byl velmi často zván k carevně Kateřině II. a strávil s ní i poslední večer před jejím skonem. Bylo to její výslovné přání. Na rozdíl od mnoha velitelů a šlechticů si Kutuzov udržel přízeň i nového cara Pavla I. Byl členem několika diplomatických misí a při své diplomatické misi v Berlíně dokázal získat Prusko na stranu Ruska proti Francii. Po nástupu dalšího cara Alexandra I. se stal vojenským gubernátorem Petrohradské oblasti, ale roku 1802 upadl zásluhou dvorských intrik u cara v Nemilost, byl odvolán ze všech funkcí a uchýlil se na své pancí v Goroškách jenomže to už řádil v Evropě Napoleon. Rusko v roku 1804 vstoupilo do koalice proti němu a roku 1805 poslala ruská vláda do Rakouska hned dvě armády a vrchním velitelem jedné z nich se stal prá, stále potřebnější Kutuzov. Ale jak jsem říkal, to již probíhaly napoleonské války, o nich si o něco později budeme povídat podrobně, a tak se jimi nyní, nyní zabývat nebudu. Roku 1811 pak pokračovala další válka s Tureckem a car jej jmenoval vrchním velitelem Moldavské armády, která opět bojovala s tureckou přesilou. O průběhu rusko-tureckých válek by mohl vzniknout dokonce samostatný cyklus. Tak byly tyto války dlouhé, dramatické a velice zajímavé, se spoustou popsaných bitev, strategií a taktik. Možná se někdy k tohoto tématu chopím a další cyklus vznikne na toto téma, i když má v plánu po dokončení tohoto rozsáhlého cyklu další velice zajímavá témata. V průběhu napolonských válek muselo řešit ruské armádní valení i nepokoje v Polsku. A koho, že tam poslalo? No přece osvědčeného a skvělého kutuzova. Jenomže to už byl starší. Zásluhou těžkých zranění nebylo jeho zdraví nejpevnější. A tak se stalo, že se při přesunu za velmi sichravého počasí na koni nastydl. Udělalo se mu zle a musel se neočekávaně zastavit ve Slesku ve zmiňované Boleslavci. Maršál Kutuzov zde 28. dubna roku 1813 ve 21 hodin a 35 minut zemřel. O jeho boji s Napoleonem si ale ještě budeme povídat. A ještě jednoho vojevu, co musím zmínit. Zatímco Kutuzov prakticky zničil pověst neporazitelné Grand Armée, a nejenom pověst, ale celou tuto Grand armé Velkou armádu, tento vojevůdce, o kterém budu hovořit, pak zničil samotného Napoleona. Jedná se o vrchního velitele byty u Vatello Artura Velesliho, prvního vévodu z Wellingtonu. Ani u něj se naprosto přesně neví datum narození, ale historikové se shodli, že nejpravděpodobnějším datem je 1. květen roku 1769. Zemřel pak 14. září roku 1852 ve věku 83 let. Po studiích na vojenských akademiích postupně sloužil v anglické armádě na různých pozicích, později působil v Irsku jako pobočník obou správců této země a byl dokonce zvolen poslancem Inského parlamentu. Později to už jako plukovník bojoval v Nizozemsku a Indii a vynikající pověst, to již jako generál, si získal ve španělské válce za nezávislost. V roce 1813 se strhla bitva mezi Angličany a Francouzi u Vitorie, kde Wellington slavně zvítězil a byl jmenován polním maršálem. Později, bylo to onoho známého roku 1815, vedl všechna spojenecká vojska jako vrchní velitel v bitvě u Waterloo a Napoleona tam drtivě porazil. Později Wellingtonova hvězda stoupala stále vzhůru a nakonec byl vrchním velitelem celé britské armády. Dal se na politiku a roku 1828 byl dokonce jmenován britským premiérem. Ovšem v této době probíhal politický boj v Británii mezi tzv. Vigy a Toryji a Wellingtonovo premiérství skončilo již roku 1830, kdy padla celá jeho vláda zůstal ale i nadále vrchním velitelem britské armády. Z politického i vojenského života se Wellington stáhl v roce 1846 a o šest let později zemřel. Jako podsta za zásluhy mu byl vystojen státní pohřeb a byl pohřben v katedrále svatého Pavla vedle dalšího vojenského anglického velikána, admirála Horácia Nelsna. Tak to bylo v krátkosti o dalším z kteří se významnou rolí podíleli na napoleonských válkách. A nyní se konečně dostávám ke slibovaným bitvám napoleonským. Níchž proběhlo tolik bitev a střetů, že by to vystačilo na několik dalších částí, takže se budu věnovat jen těm nejdůležitějším a nejzajímavějším, o nich se toho zase dnes příliš není, neví, a potom o těch nejslavnějších. Samozřejmě. Jedna z prvních a velmi zajímavých bitev Napoleona proběhla u vsi Marenga. A byla to tak zajímavá bitva, že se o ní budu zmiňovat velmi podrobně. Byla to bitva v rámci tzv. druhé koalice. Ta byla tvořena Velkou Británii, Rakouskem a Ruskem. Bitva sama proběhla 14. července roku 1800 v blízkosti města Alessandria, asi 90 kilometrů od Milána. Bitva, a to za chvíli popíšu, byla velmi zajímavá. Francouzská armáda se totiž ocitla na okraji naprosté porážky, ale příchod posil dokázal poměr sil otočit a Napoleon tuto bitvu nakonec vyhrál. Měl k dispozici 26 tisíc, 29 vojáků, z toho bylo 3850 jezdců a měl i 35 děl. Proti němu stala rakouská armáda s velitelem Michalem Melasem, která měla 24 073 mužů, z toho 7543 jezdců a dokonce 92 děl. Stráci byly takovéto. Na francouzské straně to bylo 1100 mrtvých, 3600 zraněných a 900 zajatých francouzů. Rakušané měli 963 mrtvých a nezvěstných, 5518 zraněných a 2900 zajatých vojáků. A teď se podíváme na samotnou bitvu. Ta, ta započila nástupem rakošanů 14. června brzy ráno. Autor generálního plánu této bitvy, rakouský generál major Zach, vyslal jezdce na jeho západ. A ještě jednu věc musím říct, prosím vás. Za napoleonských válek se už neválčilo tak jako dříve, že by se ty armády mydlily na jednom velkém poli. Ne, ne. Tady už se začalo využívat. Přírodních a přirozených obranných postavení, tedy stavení ve vsích, statcích a městech. A proto ta bitva bude rozsáhlá, popisována, protože se jednalo o několik ohnisek jedné veliké bitvy. Takže ten eh, generál major Zach vyslal jistě na jeho západ, aby prověřili možnost příchodu francouzských posil generála Sišeta nebo Masény. O těchto dvou armádách Rakušané věděli ale taky věděli, že jsou ještě příliš daleko. Zatímco jezdci pátali po okolí, rakouští pěšáci již přecházeli pontonové mosty přes řeku Bormidu. Předvoj o síle tři mužů se po přechodu jediného pontonového mostu rozvinul na pravém křídle. Potom na pontony napochodovali vojáci jako předvoj centrálního útoku. A za nimi byly dvě divize, které byly určeny k hlavnímu úderu na Napoleonem opevněné městečko Marengo. Navíc v předmostí byla pouze jediná průchozí brána. Takže rozvinutí rakouských sil trvalo dost dlouho. Předvoj docela v tichosti dorazil ke, skat, ke, statku Pederbona, který však byl dokonalou pevností. Před ním stálo 832 pěšáků, 458 lehkých jesů a ti sebou táli ti pěšáci šest děl. Statek spíše byl přeměněn na pevnost, a byl obsazen třemi tisícovkami francouzů, ale ti o pohybu nepřítele neměli ani potuchy a většina z nich dokonce ještě spala a ani neměli děla připravené na pozicích. Velitel pevnůstky generál Gardane alespoň nechal rozmístit krycí hlídky a ty byly pozorné. Byli však před pevností, ne za ní. A také Rakušané bez odporu zajali, ale nikoli všechny. Někteří vojáci stačili utéci a francouze ve statku vzburcovali. Ti okamžitě spustili bubnovou palbu a urchleně namířili děla a spustili kanonádu. <kly> <kly> Rakouský velitel se rozhodl ukrýt své vojáky do lesíku podél silnice. Rakouský podmaršálek původem Ir O'Reilly, který si předtím vedl dobře, si ale dnes vybral svou slabší chvilku. No, velmi zlou chvilku. Držel se totiž striktně rozkazů, bez ohledu na vývoj situace. A tak své početné jednotky vedl podle plánu do středu linie a statek Pederbona, kde se rozhořovala bitva, v poklidu minul, i když tam sváděl předvoj těžký boj s přesilou. O'Reilly se domníval, že za ním podle plánu bitvy má přijít zbor podmaršáka Hadika, který by měl předvoji pomoci. Další chybou O'Reillyho byla, bylo neobsazení téměř od francouzů opuštěného města Marenga. A místo toho, aby ho obsadil, se jal dobývat chabě bráněné úsedlosti na pravém křídlu, i když měl původně středovat do, směřovat do středu bitevní lidie. Tak viděl, jak se do Marenga hrnou francouzi. A proto na přístupovou cestu k městu nechal zaměřit několik děl, ale ta kanonáda nedokázala zastavit postup francouzských jednotek. Nejvýše postaveným francouzským důstojníkem tady byl generál Viktor a ten dokázal situaci vyhodnotit velmi dobře. Svoji divizi rozvinul od Marenga až po severní Castel Cariolo, což byla další obec, přičem ve spolupráci s částí divize dalšího z francouzských generálů podpořil obranu statku, který se jich po příchodu rakouských posil, ocitl pod těžkou dělostřeleckou palbou. O situaci neprodleně poslal kuridem zprávu Napoleonu. Napoleonovi, který byl usídlen v Týlu, asi 10 kilometrů od bojiště. To bylo dost daleko. V hlavnímu centru bitvy se nyní dostávaly další jednotky s obou stran. Přitom se spozdila brigáda francouzského generála e, Duvinia, který byl během noci zavalen koněm, začal chrlit krev a musel velení předat někomu jinému, zatímco generál se odebral do francouzského zázemí do nemocnice. Za to dostal ale tento generál z cejch z Babělce, kterým se mu vojáci posmívali ještě celé dva měsíce, než prokázal v bitvě statečnost, v jiné bitvě. Bylo 9 hodin dopoledne a Frimontův, v rakouský předvoj, započal nový útok na statek Pederbona. Velitel obránců, generál Gardan, který měl rozkaz udržet statek tak dlouho, jak jen to půjde, se skutečně činil. Ale jakmile se objevilo dosud skryté rakouské dělostřelectvo a zahájilo na statek mohutnou kanonádu, začali obránci kolísat. Terén kolem statku byl totiž téměř rovní, takže rakouští dělostřelci střídali na zem před naradby náboje se žabkou odrazily přes hradbu a padaly mezi obránce, kde teprve granáty vybuchovaly. Francouzi tak byli koseni po Proto se Garden rozhodl pro překvapivý protiútok. Ale rakouští pozorovatelé byli bdělí, takže dělostřelci stačili nabít kanóny místo kulí z granáty kartáči, tedy na pěchotu. Eh, granáty na pěchotu. A přímou palbou protiútok francouzů utopili v krvi a odrazili jej, i když měli francouzi neustále početní převahu. Jenomže to už se k rakouskému Frimontovi blížila posila, Ardikova divize. A na tomto úseku začínalo být pořádně horko. Rakouské další síly pod vrchním veditelem generálem Melasem postupovaly ke klíčovému statku, ale rakouské velení, vrchní velení se od vědu v té době dovzvědělo, že se na jihozápadě rychle blíží francouzský generál Siše se, se svou armádou. Vrchní velitel rakouských sil Melas proto okamžitě přesunul jezdeckou brigádu proti příchozí armádě. A tak se 2300 jesů otočilo a cválalo přes mosty zpátky, aby francouze zadrželi. Jenomže tím ti jezdci způsobili zmatek a velmi zdrželi právě přes mosty pochodující jednotky pod maršálka Ota. Přitom toto otočení jezdců a zdržení dalších jednotek bylo neopodstatněné, jelikož celá jízda žádnou armádu neodhalila, bylo to pouze několik předsnutých lídek. A právě tito jezdci byli v následujících fázích bitvy velmi postrádáni. Jakmile hadikova divize ke statku s dalším výstřelem dorazila, ocitli se najednou obránci ve velmi složité situaci. Vojáci generála Gardeneho vzdorovali již dlouho a statečně, ale kolem desáté hodiny začal generál statek opouštět. Převáděl přes blízký potok polovinu svých mužů, tedy asi patnáct Zbytek se měl bránit, ale začaly se množit případy dezerce a zbabělosti. Takže když se obě divize rozhodly, tedy hrákovské divize, rozhodly dobít statek frontálním útokem, francouzi se nemohli ubránit a byli smeteni a v tuto chvíli přes můstek potoka potochodovali další rakouské síly. Jenomže to už francouzský generál Viktor zorganizoval obranu. Před vesnici Marengo přesunul na pravé křídlo jednotku generála Oliviera Rivoda a na jeho pomoc povolal další jednotky. Marengu na které zpočátku Rakušané vůbec neútočili, a to i v době, kdy bylo velice málo obsazené, tak se nyní již nacházely velmi silné francouzské jednotky. Takže obrana byla nyní zabezpečena více než jednou divizí generála Šamberlaka. Ale tento francouzský generál se příliš nevyznamenal. A co on nevyznamenal? Ukázal se jako naprostý zbabělec. Při raní děsivé rakouské dělostřelbě, její popadl děs a hrůza a úplně normálně vzal nohy na ramena a celou svou divizi nechal na pospas. Vrení divize, a to ke svým jednotkám vlastním, převzal proto generál Viktor, což byl naopak velice schopný velitel. A teprve nyní, pro škodu Rakušanů, až příliš pozdě, dostal generál Hadik rozkaz dobít Marengo za každou cenu. Hadik se vrhl se všemi jednotkami do prudkého útoku. Ale dobře organizované dělostřelstvo jeho jednotky vzalo do kří, francouzské, do křížové palby, znásobené palbou z pušek velmi početných obránců městečka. Poté jedna z kulek zasáhla i podmaršálka Hadika, který byl z bitvy odnesen, ale o několik dnů později, přesně to bylo o čtyři dny později, na následky zranění skonal. Stráta oblíbeného velitele velmi nepříznivě zapůsobila na útočící Rakušany. A i když velení okamžitě převzal generál major Bela Belgard útok se zadrhl, zastavil a Rakušané se opět stáhli na výchozí pozice, tedy až za ten potok Fontanone, kde se již soustředovala vítaná posila. Celá čerstvá divize pod velením Konráda Kajma. Bylo půl jedenácté dopoledne a Rakušané se opět chystali na druhý útok na Marengo. Na centrálním bojišti byli docela úspěšní. Za to severní kolona podmaršálka Ota pořád ještě vůbec nedorazila na místo svého prvotního útoku a naprosto neschopný generál O'Reilly pobíhal s celou svou jižní kolonou naprosto zbytečně po neobsazených statcích a usedlostech, kde nebylo jediného francouze. Divize generála Kajma, nyní už bez smrtelně zraněného Hadika, se rozvinuli do generálního útoku. Krutý zápas o Marengo se právě začal. Podmaršálek Kaim se rozvinul se svými jednotkami na pravém křídle. Generál major Be Belegard, který převzal Hadikovu divizí, se s touto divizí postavil na levou stranu. Pak přitáhli Rakošané před vojáky několik baterií děl, která začala kartáči vymetat francouzské řady. Gardeného pěšáci, se však před ohromnou spoustou kuliček, které se rozprskávaly po výbuchu kartáčových střel, stáhli do předem vybudovaných úkrytů. Počítali s tím. A tak dělostřelba francouzům příliš škody nenadělala. A jakmile Rakušané opět začali překračovat potok, francouzi se na ně vztekle vrali. to bylo bánité. A císařským se pod hustou francouzskou palbou nedařilo potok rychle překročit a zapojit se do boje. Za to generál major Bellegard překročil korito přes most, který byl nedaleko, a teda měl překod ulehčen, a okamžitě zaútočil na severní okraj Marenga, kde se nacházel i velmi opevněný statek La Barbota. Rakušanům se podařilo tento významný strategický bod obsadit. Ale razantní protiútok jednotek generála Lanese je přinutil, aby se stáhl. Pamatujte si jméno generála Lané. Je to, byl to jeden z rozhodujících generálů celé byt. Ten si přivzal totiž generál Lané pod své velení část divize generála Vatrina a k sobě podřízené jezecké brigády, ale zároveň se ujal velení i nad pěšáky Manionyho. Tyto spojené síly po vyhnání Rakušanů statek opět obsadily a začali hned na sebe vázat značné rakouské síly, čímž nesmírně ulehčili a prakticky zajistil záchranu generálu Viktorovi, tedy generál Lané, ze středu bitevního pole, kde začínali mít Rakušané navrh. A zároveň posílil a fakticky znovu vytvořil rozstříštěné pravé křídlo z jednotek Gardaného, a uprchlého šambrlaka a vytvořil z nich levé křídlo, které následně odrazilo veškeré útoky pravého rakouského křídla podmaršálka Kajma. V 11 hodin rakouské síly generála Mela se zastavili boj a obě strany se náhle ocitly v nikým nevyhlášené pauze. Vojáci obou stran toho využili: sbírali raněné a okrádali mrtvé a hlavně nabírali síly k dalšímu boji. Boj se dosud vůbec nevyvíjel podle napoleonových představ a taky o něm neměl ve skutečnosti ani ponětí. Byl příliš daleko a zvuk bitvy přičítal boji se zadním rakouským vojem. Přesně s odbítím 11. hodiny se napoleon i napoleon konečně vydal osobně na bojišť. Již předtím dostal zprávy o průběhu krutého boje, ale nemohl uvěřit, že jím vymýšlená strategie neproměnila se ve snadné a rychlé vítězství. Dokonce poslal svou pravou ruku maršála Bertiera, Bertiera aby bojiště obhlédl hlídán 360 muži své gardy. Jak mu tam dorazil, tak mu bylo okamžitě jasné, že vojsko císaře Františka II. zahájilo generální bitvu s nepřipravenými francouzskými vojáky a že situace je velmi zlá. Zároveň ale spatřil přes celou potulující se a do boje nezasahující divizi O'Reillyho, která si jen tak pochodovala po kraji a vůbec se nezúčastnila boje celá divize. A generál Bertie proti ním poslal celý husarský pluk, protože se Reilly poflakoval tam, kde nebyli francouzi a kdyby byl schopnějším velitelem, mohl francouzům zcela neočekávaně vpadnout s velkou a neporušenou divizí do boku. Bohužel nebyl schopný velitelem a tak to neučinil. A možná toto byla příčina konečné porážky Rakouska. Napoleon konečně dostal všechny, všechny, přesné informace a údaje a byl zděšen. Okamžitě začal jednat. Vysal několik poslů k více než pětitisícové divizi generála Bodéta, jeho jedinou nadějí a poslali do boje. Pak sedl na koně a pádil do bitvy spolu se s celou svojí gardou, což činilo 1160 mužů a 360 jezdců. Rakouská otová kolona, která byla zdržena jezdci při milném pronásledování Sišetovy armády, která byla ještě až moc daleko, se dostala do bitvy jako poslední. Tato mohutná kolona zamířila na vesnici Cariolo, který byl velmi slabně bráněn a bez jakýchkoliv problémů tento opevněný bod obsadila, přičemž frantouští pěšáci, kteří jej bránili, jakmile spatřili rakouské útočící granátníky, okamžitě utek. A zde zjistil podmaršálek od, že jádro francouzských sil není právě zde, jak počítal francouzský plán a je, rakouský plán a strategie bitvy, bitvy nýbrž u Marenga a rozhodl se provést úkol původně naplánovaný koloně Melasově, tedy obchvat. Projevil se jako pravý válečník, na rozdíl od naprosto neschopného O'Reillyho, Jehož jednotky stále bloudily po okolí bez jakéhokoliv krytí, ale také bez cíle. Smíšený předvoj generála Manuela Gotesheima poslal od do útoku, který byl veden do týlu francouzského generála Lanese. Tento pochopil okamžitě a velice rychle a poslal proti Otově koloně vše, co měl. Takže se připravil o veškeré zálohy. Ale on ani nic jiného udělat nemohl. Jeho jednotky zdárně odrážely pěšáky, ale sjezdci pluku Lobkovic to již měli horší. Ti vlétli do bitvy jak uragán a francouzi byli nuceni přejít do obrané taktiky v formací nazývané karé, tedy jakýchsi čtverců. Který, kterými se bránili právě pěšáci proti jízdě. Jenomže v tvrdé bitvě se čtvrce nepodařilo sestavit a vznikly jen jakési kulaté ostrůvky bránících se Francouzů. A ti neměli šanci. Obrana se začala hroutit. Ale v tom dorazili dragouní generála Champie, kteří útočící dragouny odrazili. A fronta se tak stabilizovala. Generál major Gottesheim, tedy Rakušan, útok zastavil a dal střílet do formací karé děli nabité kartáči. Ty způsobily nedosírné ztráty. Kartáče dělali v hustých řadách karé doslova vybité uličky. Rakušanům měli přijít posily a tak stačilo chvíli počkat, než dorazí a pak znovu zaútočit a tento útok by již nebyl lané schopen odrazit. Kolem půl jedenácté se ozvala střelba i na úsoku generála Viktora, kde byl dosud klid. Potok Fontanone překonalo asi 750 rakouských dragonů, dragonů generála Pilatyho, rodinného Itala, ale následně zapřehli do Bána. A když se z něj vyhrabali, vrhli se na ně francouzští ježci. Bylo jich asi 600. Byla to francouzská brigáda. A jelikož se z Rakušané stále ještě hrabali z Bána, Francouzi je smetli drtivým úderem. Jenže Rakušané měli jezdců víc a poslali další jezdecké posily a následným protiútokem francouze zatlačili zpět a navíc je začali pronásledovat. Jenomže francouzský generál Champo nebo Champé měl v rukávě další eso, se kterým Rakušané nepočítali. Ve skrytu schovaná byla těžká krisínská divize, a těžcí francouzští ježci doslova převálcovali Rakošany. Takže Pilatyho jednotka jako jednotka rázem přestala existovat. Přeživci se rozprchli a do konce bitvy se již nedali dohromady a nevzpamatovali se. Na druhou stranu tento Pilatyho pokus zaměstnal četné jezdecké síly francouzů, které tak nemohli podpořit 300 pěšáků bránících se rakouskému náporu na levém křídle. Ty pak donutil k ústupu naprosto zmatený a neschopný O'Reilly se svým předvojem, který na ně narazil úplně náhodou. Ale jako pokaždé v den, tento den bitvy opět zklamal. Namísto, aby se vojsko obrátil do středu bitvy a pomohl druhům v těžkém boji, nařídil se svou desetinásobnou přesilou pronásledovat o něch prchajících 300 francouzských pěšáků. Na generála to byl další zcela nepochopitelný rozkaz. A ty, a to se zatím ve středu bitevního pole, rozhodovala o výsledku bitvy. Generál Mela zhrala Rakušany do třetího útoku na Merango. Pěšáci však museli čekat, až ženisté sestaví pontonové mosty přes potok Fontanone, který se ukázal jako zapeklitá překážka, především svými velmi bahnitými břehy. Nakonec major Hardek ztratil trpělivost a nařídil pěšákům zkrátka vlez do potoka a utvořit živý most přes potok a pak začalo přecházet díky jim, co stáli v té vodě, 1111 rakouských pěšák. Přechod bránilo jen několik málo francouzských ostrostřelců, ale ti byli nuceni se stáhnout do Marenga. Úder podmaršálka Kajma směřoval na stejné místo jako předešlý útok, tedy do spojnice mezi pravým francouzským křídlem Oliviera Rivoda a od napravo chabým a zdevastovaným severním uskupením generála Lanese. Tento třetí útok podporovala ohromná dělostřelská kanonáda z přiblížených mnoha děl. A pokoneno a byl těch děl tam bylo přes 60, a po kanonádě se francouzská obrana začala hroutit. A v tu chvíli zautočilo pět rakouských granátnických praporů na již tak oslabený střed linie a ten se taky začal hroutit. A navíc na nejjižnější část bránících se francouzských jednotek generála Gardaneho se vyvalili rakouští pěšáci generálmajora Belegardeho. A další část rakouských pěšáků, tentokrát to byli granátníci generála Latermana, se prodrali až do opevněného Marenga. Pěšáků francouzského generála Rivoda se však podařilo je odtud vyhnat, ale Rakošané se nevzdali a opět se do vsi prodrali. A to se tak opakovalo celkem třikrát. Rozzuřený generál Rivo už toho měl dost. Sebral všechny své síly a vrhl se na rakouské granátníky ve zběsile mamoku. A podařilo se zahnal Rakušany až k potoku Fontanone, ale tam již mezi tím stály pontonové mosty a do bitvy se hrnuli další početné rakouské řady granátníků, kteří unavené francouze opět zahnali zpět. zpět. Byť tady francouzi bojovali jako lvi, byli již u konce svých fyzických sil. Avšak gardaného vojáci byli pod palbou a v boji již od 8. hodiny raní a nevzdávali se. A tak se Rakušané se přes mosty a mostky přes potok balili jako řeka. V druhé se francouzský odpor zhroutil jako domeček z kare. Vojáci už neměli ani čím střílet, byli zcela vyčerpání. a tak mnoho z nich prostě z bitvy dezertovalo. Z Marenga tak utíkali celé zástupy vojáků v modrém, tedy francouzů. V tuto chvíli to vypadalo na záblesk iniciativy podmaršálka O'Reillyho, poslal totiž část vojáků konečně do obchvatu. Mohlo to být rozhodnout, ale za chvíli se opět projevil jako blbec. Kvůli naprosto bezvýznamnému a navíc nebráněnému statku své muže z obchvatu odvolal a bitva tak rozhodnuta nebyla. Co jen dokáže jeden idiot být s maršálskými epoletami, že? Kolem čtvrt na tři se na francouzský střed vyřítilo 1900 rakouských jezdců ale francouzský generál opět předl své jezdecké i věřitelské mistrovství a rakouské jezdce dvakrát odrazil opět zpátky až k potoku. Jenomže ani to už nestačilo. Francouzská pěchota kvapně opouštila Marengo a mířila směrem na další vesnici, opevněnou vesnici San Giuliano. V předních liních zůstali jen ostrostřelci, kteří se nestačili stáhnout. Měli smůlu většinou byli pobyti anebo zajati. Francouzský rivodů 43. pluk, Gardeneho 96. pluk a Šampéova jezdecká brigáda opustili pozice. Generál Lané zůstal se svými muži osamocen v obraně a ústup hlavních sil pro něj znamenal jediné. I on musel dát rozkaz k urychlenému ústupu, spíše však úpr. Rakovské řady postupovaly nezadržitelně před, a vojáky začal přepadat pocit vítězství. Stalo se totiž to, co již dlouho ne. Neporazitelná francouzská Grand Armée před nimi v celé šíři ustupovala. Rakošané prošli dobitým marengem a rozvinutí v bojové linii postupovali dále. Mimochodem v marengu zajali přes 400 francouzů. Jenže francouzi to ještě nevzdali. Generál Lané, se zbytky své jednotky stále držel pozici mezi Marengem a Sant Keriolem a zjevně ji nehodlal opustit. Rakouský generálmajor major Gotesham, eh, už z něj byl docela frustrován, protože proti tak slabé síle měli již dávno prorazit, ale stále se mu to nedařilo. A to byly mezi tím Lanesovy síly z boku neustále ostřelovány rakouskými děly. Když Gotesheimovi dorazili posily, vyslal svou armádu přímo čelně útokem na Lanesovi vojáky. Z boku statečně se francouze napadl Lobkovicův jezdecký pluk. Generálu Lanesovi došlo, že takový nápor s tak malými silami nemůže zastavit. A navíc vojáci už trpěli akutním nedostatkem střeliva. Nikdo jim ho nedonášel. A ještě zde byl jeden faktor. Po osmihodinovém, fyzicky vyčerpávajícím boji byly jeho jednotky na pokraji svých fyzických lidských sil. A generál Lané vydal rozkaz k ústupu. Na jihu se pod maršálek O'Reilly konečně dostal i on dostočkal úspěchu. Na dalším statku rozdrtil francouzskou půlbrigádu a odrazil tamnější jedenáctý huselský husalský pluk svými jezdci. Ale pak, jako už tento den mnohokrát, na místo, aby své muže poslal do středu, kde se rozhodovalo, zase se stáhl a zamířil na jich prý vstříc postupu generála Sišeta, jenomže ten byl ještě ze svou armádou bůh ví kde. A tak tento pomatenec se vlastně z místa bitvy se svou velkou armádou vzdaloval. Ve tři hodiny odpoledne dorazili francouzům posily, které vyslal Napoleon a šel se svými muži. S ním pochodovalo 3000 mužů z divize generála Moniéra, 360 jezdců jeho gardy a 800 granátníků též jeho osobní gardy. Bonaparte tyto muže vrhl do boje v místech, kde se stahoval generál Lané. Napoleon chtěl provést protiútok a znovu dobít opevněný statek San Cariolo, což se vzhledem k dosavadnímu vývoji bitvy dalo považovat jenom za bláhové snění. Při postupu všet jej míjeli zcela apatičtí a k smrti unavení vojáci, kteří si ani nevšímali, že míjejí svého vrchního a milovaného velitele. Bylo jim to jedno, tak byli vyčerpaní. A pak se Napoleonovi, ale ani ne jemu, ale spíše však jeho generálu, a také je to známé, ta dobré jméno, Karasent Sir, podařilo prorazit a dobít zpět včetně ty pozice, včetně usedlosti v San Keriolu. A tito jeho vojáci i hned začali střílet na pochodující Rakušany generálu Fogelsa, Ganga a Schellenberga. Útok stylu Rakušany zpočátku překvapil, ale pak poslal podmaršálek Schellenberg na San Cariolo 2000 mužů, a francouzský generál musel vesnici vyklidit. Zatím ustupoval i generál Monier, který tak mimo, mimo děk kryl generála Lanése, který se při svém stahování dostal přímo do cesty rakouské centrální kolonie, která se už za Marengem rovnala do bitevního postavení. Lané, jeho vojáci, skutku je to až neuvěřitelné, kde v sobě vzali další fyzické síly. Dostali konečně střelivo. Tak Lané skryl své vojáky ve vinicích podél cesty. Na pomoc mu sice přijel generál Bessier s gardovým jezdectvem, ovšem na místě odmítl splnit rozkaz svého přímého nadřízeného generála Lanése k protiútoku jezdectva. Uvedl, že je zde pro, je pro jezdectvo nevhodný terén a zase odjel a nechal tam Lanése samotné. Napolon si v tuto chvíli uvědomoval, za co vděčí skvělému generálovi Lané, ale další posily pro něj už neměl. Svých 800 zbývajících granátníků poslal vykrýt prostor právě mezi temperamentním generálem Lanésem a severněji postavenému generálem Moniérem, který se otevřel téměř, kde se otevřel téměř 2 km volný prostor. A právě v tomto prostoru se bitva opět rozhořela. Francouzští gardisté, se vydali jenom se čtyřmi děli stříc koloně podmaršálka Ota. A ten, když viděl, že se francouzi nehodlají stáhnout, rozkázal podřízenému podmaršálku Schellenbergovi, aby, aby tyto muže svou přesilou porazí. Útok pěšáků byl z boku podporován útokem jezdectva Lobkovicava pluku zleva, a zprava pak zaútočil generál Fremont se svými jezdci. 800 francouzských granátníků se bránilo statečně a nakonec jim na pomoc přispěchal Joachim Murá, což byl Napoleonu švagr, který převzal jezdectvo od zraněného generála Champie a ten Lobkovicovi dragouny zahnal. Sám se však ale dostal na palebnou čáru Schellenbergových pěšáků, a ti většinu jeho jezdců postříleli. Se zbytkem jezdectva se proto stáhl. Fremontovo jezdectvo, mezi tím gardisty, tedy rakouské, objelo z pravého křídla a vpadlo jim do Gardisté byli většinou rozšavlováni na místě. Malý zbytek se pak dal, vzdal pěšákům 51. pluku. Z Napoleonovy elity tak zbylo jenom 100 mužů, kteří později vstoupili do mnoha a zkazek, Protože se jim podařilo probít se přes ohromnou přesilu ke svým. Ovšem, zbylých je na kolem dvaceti. Jako zajímavost se uvádí, že z této elity granátník Brabant sám po celou hodinu údajně střílel z děla do řad postupujících Rakušanů. Ale, popravdě řečeno, asi se jednalo jenom o propagandu. Historicky to doloženo není. Faktem však zůstává, že garda byla rozdrcena a tím padl poslední odpor francouzských jednotek v pořadí, jak ustoupili. Byl to Viktor, Hrdinský Lené, Monie a Murat s jezdectvem. Všechny tyto jednotky z bojiště ustupovaly. Ale nebyl to útěk. Zvláště Lenesovy jednotky, tvořící zadní voj, se během ústupu urputně bránili. Ale jako celek byla tato část francouzského vojska zcela poražen. O půl páté odpoledne odjel i sán Napoleon z bitvy a tudíž z dosahu rakouských děl, protože již podle něj nemělo smysl sledovat jasný výsledek bitvy. Napoleon se domnívá, že prohrál. Ovšem, to ještě nebyl konec. Rakouští vojáci sice již jásali nad vítězstvím. Generál jezdectva Melas dostal rozkaz už kolem třetí hodiny odpoledne, aby pronásledoval francouze až po San Giuliano, kde se měl zastavit. Cestou měl pobít či zajmout, co nejvíce nepřátel. Jenomže sám generál Melas také z bitvy odjel do zázemí a na místo útoku a dobití francouzských ustupujících vojsk sepisoval dopis do Vídně o svém vítězství. A rakouští vojáci přestali dodržovat rozkazy. Na bojišti hledali zásoby jídla, vody okrádali mrtvé. Formace se rozpadaly. Zkrátka, mysleli si, že už vyhráli. A rakouský záměr pobíjení francouzů jezdectvem, bombardování děli ustupující jednotky a následné dorážení poraženého nepřítele pěšáky znělo sice hezky, ale rakouské provedení pokulávalo. Například jezdecká pilatyho brigáda, která byla poražené Francouzským generálem Kellermanem, hned na začátku bitvy, tak byla naprosto de dezorientovaná a nepoužitelná. Hlavní úlohu pro následovatelů tak tvořili pěšáci, především ti, kteří byli jako záloha a byli čerství. Přidali se i další záložní jednotky. A celá ohromná fronta postupovala a ničila nepřítele a mířila k San Julianu. Ale míři, ničila ho velmi laxně a málo a došlo k paradoxu. Pochodující a vítězně prospěvující rakouské jednotky pochodovali v těsném závěsu za spořádaně se stahujícími francouzi. K předvoji se v tuto chvíli připojil i generál major Zach, autor rakouského plánu této bitvy, aby si právě v den svých narozenin vychutnal vítězství. Mezitím se celá Napoleonova armáda spořádaně blížila k San Julianu kromě Monierovy poloviny brigády, která ustupovala na sever a tam schválně, protože tam nikdo, naprosto nikdo nepronásledoval. Chyba Rakušanu. Napoleon byl v této chvíli ve stavu naprosté apatie. Byl přesvědčen o porážce a bylo mu všechno jedno. Nevydával žádné rozkazy v armádě, neřídil, jak se má stahovat, nenařizoval, co se má dělat dál. I on věřil, že bitvu prohrál. Ustupující vojáci jej viděli, jak sedí u cesty na zemi, v hlavou v dlaních, s velmi skleslým výrazem. Nikdy v životě předtím ho ty francouzští vojáci takhle neviděli. Po druhé, jej přesně v takovémto stavu jeho vojáci viděli o 15 let později. V bitvě u Ateló. Ale k tomu se později dostaneme. Jenom skvělý a nezdolný generál Jean Lané. A jeho zadní voj neustále rakouské voje napadal a několikrát se mu dokonce s malými silami podařilo jejich postup zastavit. Ale to ani již nemohlo na osudu bitvy nic změnit. Když se celý jeden francouzský pluk, byl to pluk Žiliena, plukovníka, chystal přes terénní zlom vstoupit do vesnice San Giuliano, viděl, jak se však jižnění od ní rozvinují hmm, francouzské jednotky do bojové sestavy. A to již totiž dorazil generál Desají z pěti tisíci čerstvých muži na bojiště. A ten podle plánu během boju o Marengo se nacházel deset kilometrů jihovýchodně východně a postupoval s na vesnici Novy. Tam měli být podle průzkumníků a plánu generálního štábu Rakušana, jenomže si tam nebyli. Generál sice slyšel mohutnou kanonádu od Marenga, ale striktně se řídil původními rozkazy. Pak jej dostihli poslové se zoufalými vzkazy Napoleona urgujícím jeho příchod na bojiště. Generál proto udělal čelem vzad a pochodovou rychlostí se blížil k bojišti. K San Julianu dorazil v půl páté, v době, kdy se k němu blí přiblížila i celá francouzská záložní armáda. A Napoleon se najednou probral z letargie a začal organizovat novou obranou linii. Dorazila i záložní marmontová dělestřelecká baterie a dělostřelci okamžitě zaměřovali a nabíjeli kanóny kartáči proti pěchotě. Konečně dorazil i asi nejschopnější francouzský velitel jezdectva Kellerman mladší. A francouzská armáda byla najednou opět v bojeschopném stavu. Generál Desailly začal rozvíjet své jednotky a o páté hodině se setkal s Napoleonem, aby stanovili taktiku. Dodnes se neví, Nakolik byl záměr provést bodetovou divizí regulérní útok, jestli byl Napoleonův anebo Desajův. Ale jisté je, že tento projekt byl nebo úkol byl schválen. Jakmile se čerstvá bodetová divize začala rozvinovat do bojové linie, pozvedlo to morálku a zatím rezignujícím vojákům to vlilo novou sílu dožil. A sami o sobě se začali připojovat k čerstvým a odpočatým kamarádům. Bitva! se dostala do druhé a jak se ukázalo rozhodující fáze. Ale o tom, jak Napoleon, především generál Desailly, dokázal otočit vývoj této velké bitvy a o jeho dalších bitvách si ale budeme povídat zase až příští týden.